Shaker Facility, pilot's code MARK0S. I didn't care about this ship. Facility, whatever. Still don't. It wasn't about it. I just wanted to find myself again. Needed to. Had to. Something deep in my brain, deep in my flesh, boiled inside to remember. The sad truth was that I couldn't. Still can't remember who I am. Is all this happening again? Have I been here before starting this story? No. Possible. That one thing I can remember. How I felt. Inside, like a shell, hollowed shell. Just listen, maybe you'll understand, yet I'm sure you won't. Find somebody and see what's going on. Tak jo, já vás tady vítám. Můžeme si zahrát tady tu hru, která ještě nevyšla. Je to jenom demo, můžete si ho zahrát volnýs. Hodně na zdarma na Steamu. Přes tým. A to je sci-fi. Tak bych tam mohl dát tu kameru, kde to dělá. Příběh je něco na tom. Possible? Broken power? No crew? That is just a system issue. Somebody should reboot it soon. Thank you.
Máme flashlight, kopanec, shiftem běžím, kontrolem se skrčím. Zatím nemůžu dělat slova nic. Akorát, že jsem se podal. Nic energii. Jo, jdeme do hlubin pekelných. Kde je to snad? Normálně, kdybyste mě viděli, jak to předmění kameru. Sice jsem ustříkal, ale vypadám jak blbě. Jo, lidi, jsem zpátky. Už jsem zjistil, co jsem tady dělal špatně. Já jsem tady v celku, dá se říct, chodil dokola a chodil okolo tohohle vstupu a vůbec jsem si ho nevšiml. Takže kapsledok, vlastně sekce D, nebo jak to tady mají, a tady ty schody jsem kolikrát vůbec šel. Tak jdeme k těm dveřím. To je prostě taková ptákovina. Co se mi nestalo, když jsem na toto čel a komentoval před bylinkou vlastně pro vás, tak tady proběhla snad srna tam na začátku. Ale co byste si řekli, jak je srna na začátku? Vedle vesmír, na vesmírný obdiv. Asi to byla srna. Nevím. Nestihnul jsem nahrát, zapnout nahrávání. Nevadí. A taky jsem vlastně skočil dolů, což byla moje blbost. Takže my nemáme teďka energetický článek, já tam stejně budu se dojít a pamatovat si cestu. Tak tam zběhnu výdala. Protože řekl bych, že bude důležitý, takže počítejte se mnou. A první den v práci.
jsem si, že i když to máte na vysoký detaily, je možný, že to je kvůli nahrávání. Note? It's like somebody didn't want it to be missed. Takže máme synchronizovat. Generátor. Nějaký, najít si asi nějaký jídlo nebo něco takového. Command centrum, takže řídícího centra. Aha, tohle je povědomí, že je v Half-Lifeu a ještě někde. A pak ještě Alpha Prime, tam taky máte hasák. Tady ten nefunguje. Generator is desynced. Should be able to fix it. To opravím. Doufám, že mi tady něco nepřekvapí. To nejde. Takže dobře. Ne. Sedí. Já tam musím mačkat, tak to trvá díl. Že jde? Vůbec ne. Synchronizuj disk. Trvá. Velká díra. To bude takhle. Ta velká část by měla být někde tady, ne? Jak ale nesedí. To má nějak zapadnout do sebe. To je dobře. Jo. Takže první kus má. Zůstává nějaká díra.
Tak to nevyřeším, jsem dál nepohodný. Zapadni do sebe.
Když to neudělám, tak se odsud nedostane. Kdybych věděl, jestli to má svítit zelený asi, jo? Takhle to musíme jít, ten je první kruh. Druhý takhle. Kam patří tenhle? Je zde. Thank you.
musí být takhle. Ale bude tady, to je jasný. Takže to svítí červeně, nechápu. Ještě tady ty dva kruhy. Zpět. Jsem aktivoval generátor. Trvalo mi to asi 20 minut, tak jsem vás s ním nechtěl zatěžovat. Prostřed to kolečko byl jediný problém, proč se mi to nedařilo. Já jsem měl všechno správně, než jsem to vypnul. Teď jdeme co? Komunikačního centra. Tak. Zvládnu dobře. Jo, už je to aktivní, vidíte? Si otevřím. Hello! Fuck! No one. Is the ship abandoned or what? Search this place. There must be something. Zavolat si výtah. Vyšlo. Tak. Máme dva útoky, levým tlačítkem, teda má. Dva útoky máme, to je jedno. Levým tlačítkem normálně tak a pravě tak, že uzemíním. Nebo jak. Další věc, co tady budu dělat, nevím. Oh!
nějaký další vzkaz. PS, to přiložil k puse a on prd i křeslo se postavilo do cesty. Jo, ale je to. Já neznám slovo. Zrovna nejde. Nejde, no prostě, tak já se musím zase ještě vrátit. Běž. Co děláš, tyhle, co teď plazí? Nejsou to ty dveře. Že já se dál nedostanu. Fakt to byly ty dveře. Jsem tu zavřený. Terminál se nepodívá. Střílí oběma, jak pravím, tak pravím tlačit. Co dál?
energii. Ano, totiž některé věci určitě máte před očima, nevšimněte si jich ani kdy by vás koupili přijde. Paráda. Konečně můžu pokračovat. Sorry za ty problémy. Výtah 000. Tak výtah je aktivní. Výtah 2002. Jádro 006. Ale to není aktivní. Varování. Fuj, jsem se lekal toho, tak to tady. Tak. Ty skřínky prostě si člověk nežíme. Jsem tě zaplo, ale ne. Proč. Takže tady máme nějaký ty zprávy, já to si nejde. Už já to nečeču, to nevá. Report. To tady už nic není. Tak, jdeme k tomu výtahu. Thank you.
Prostřiama, co jsem musel udělat, co se vám to líbilo, vyzkoušejte si to sami, zůstejte.